Hlásím splnění úkolů, sice s křížkem po funuse, protože tenhle ten nádherný browning od pana Kamra, tomu jsem kdysi slíbil najít pěkný kožený pouzdro, protože to nylonový přišlo k němu nedůstojný. A to se mně povedlo až teď, kdy už tenhle nůž není dostupný. Máme poslední jeden kousek, jak s tím nylonovým pouzdrem, tak teďka s tímhletím v Americe vyrobeným toulcovým pouzdrem, takovým velvětším, ale ten už do něj moc pěkně sedne. Takže se mi to povedlo, ale bohužel už to není k ničemu, protože ten nůž už se nevyrábí. Je to strašná škoda, protože to byl jeden z nejhezčích pevných nožů na trhu ve svý cenový relaci. Ten obdélníček tady je od takového toho plastového, myslím, že to je na pokladny magnetický nějaký kód nebo něco. To bylo pod čepelí v tom blistru, to se dá vyleštit. Nebo možná, že i se dělali některé ty odvlhčovače v tomhletom formátu. V tom obdélníku a ten už jak dlouho byl zabalený, tak se tam promítnul ten obdélník. Nějak tomu je úplně nový kousek, který jsme tady měli zapomenutý na skladě. Skvělý uchop, krásná čepel. A teď i důstojný pouzdro do tohohle krasavce. Škoda.